jsme tady na Seči na prezentaci firmy Aspire Sports, která do České republiky dováží kola GT, Mongoose a samozřejmě Cannondale. Tady za mnou stojí Cannondale Jekyll. Ti pozornější z vás si jistě všimli, že ty kola nejsou tak velký, jak na tom stávajícím. Ano, je to 29, trend 29 kol vstupujících do Enduro je naprosto nezadržitelný. Mají to všechny značky, Cannondale nezůstává pozadu. Stejně jako u všech značek je tady dlouhý přední rámový trojúhelník, ale poměrně dlouhá zadní stavba. Předchozí model na 27 palcových kolech měl extrémně krátkou zadní stavbu, měla 420 mm, což bylo jedno z nejkratších čísel, které se dalo najít na trhu. 29 palcový Jekyll má 442, což je poměrně dlouhý. Když to srovnám třeba se sezďáky, tak je to delší, než mají 29 sezďáky. Takže to určení je zcela jednoznačný. Jedná se o závodní enduro, který zvládne ty nejostřejší tratě na světě, protože když se podíváte na tratě EBS, tak je to prostě regulérní sjezd a potřebujete kolo, který je velmi stabilní v rychlosti, přitom ale obratný. Nicméně ta obratnost ve srovnání se starým Jekyllem není tak dobrá, přece jenom ta dlouhá zadní stavba, i přestože máte vidlici s delším offsetem, tím pádem kratší stopou, to prostě nejsou to stejná kola. Tohle je prostě kolo, který je víc určený na to pohlcování závodních tratí a krácení času, co na minimum. Tady ten model je jeden z nejvyšších, navíc se budou tři modely. V minulosti se lišily pod materiálem, takže byl přední karbonový trojúhelník karbonu samozřejmě a zadní u těch nejvyšších modelů byl také karbonový. V současné době všechny modely mají zadní hliníkovou stavbu. Změnou prošlo i toto vahadlo, které původně bylo z takzvaného lisovaného karbonu, teďka je to kompletně z hliníku. Samozřejmě, i na 29 je tady ta feature, kterou nabízí Fox ve spolupráci s Cannondalem, to jsou tlumiče označené Gemini, které pomocí páčky na tlumiči jste schopni přepnout zdvih ze 150 na 120 mm. 150 mm vepředu, 150 mm zadu nebo 120 mm. Záleží, jak si přepnete páčku. Rozteč tlumiče je stejná jako s 27 palcovým, takže můžete měnit, pokud máte starý kolo třeba na pružině, tak jako je to naše dlouhodobě testované, tak se můžete hodit pružinu a opačně. To je zhruba ve zkratce nejnovější Jekyll. Už se těšíme, že dostaneme na další projetí. Tady na Seči nejsou úplně kopce, takže to není úplně relevantní, co by se vám o tom kole řekli. Takže čau!